Jakou část našeho vkusu se stydíme přiznat? Proč se cítíme zahanbení ohledně vlastních preferencí? A proč soudíme ostatní za to, co poslouchají? V této videoeseji se zaměřím na termín guilty pleasure, na jeho vývoj v souvislosti s médií a hudbou a pokusím se zjistit, jestli už není překonaný. Ať už zcela, nebo alespoň ve významu, v jakém se začal v kontextu populární kultury používat v 90. letech. Historie výrazu ale sahá mnohem dál. Začít můžeme například u elitistů v čele s Matthew Arnoldem, který v knize Culture and Anarchy z roku 1871 přišel s rozdělením kultury na vysokou a nízkou. Ta vysoká, podle Arnolda to nejlepší, co bylo kdy myšleno a řečeno, povznáší mysl a ducha, zaslouží si obdiv a ocenit ji dokážou jen elity s vkusem, pro které je zamýšlena. Nízká je pro masy, vulgární, nekultivované, nevzdělané a zároveň nevzdělatelné vrstvy obyvatel. Jako privilegium menšiny pak vysokou kulturu vidí i lívisté. Masovou kulturu vnímají jako drogu, která masy hypnotizuje a snižuje jejich kulturní standardy. Pierre Bourdieu v knize Distinction, A Social Critique of the Judgment of Taste popisuje, jak lidé s kulturním kapitálem ustanovují, co je v kultuře vkusné a co ne, a tím upevňují rozdíly mezi společenskými vrstvami. Když tak najdeme zálibu v něčem, co je pod naší úroveň, je dobré se zamyslet nad tím, proč to vnímáme jako něco pokleslého. Často je totiž na pozadí tohle rozdělení kultury, které je zakořeněné v třídní diskriminaci. Úrovně vkusu je velmi těžké překonat. Nejen protože je kulturní kapitál úzce vázaný na další aspekty, jako je třída a tak podobně, zároveň taky dochází k paradoxu, kdy je vždy možné mít stále elitnější vkus. Tom Huizenga, redaktor NPR píšící o klasické hudbě, se ve článku z roku 2011 právě o Guilty Pleasures přiznává k tomu, že má rád Vivaldiho čtveroročních období, tedy jedno z vrcholných děl klasické hudby, které by bylo pro mnoho lidí chloubou jejich hudebního katalogu. V kruzích tohoto redaktora jde pravděpodobně o konvenční a nudný výběr. Kromě třídní diskriminace je pak Guilty Pleasure výrazně zakořeněný také například v sexismu nebo homofobii. Při zkoumání písní, které se přidávaly do Spotify playlistu nazvaného přímo Guilty Pleasures, vzešly najevo 3 nejvýraznější kategorie, do kterých lze skladby zařadit. Ženské interpretky, populární hudba směřovaná predominantně na ženské posluchačky a písně, které se staly populární kvůli memům. 2/3 playlistu jsou tak produkovány nebo určeny pro ženy. Studie zabývající se guilty pleasure oddělují několik příčin pocitů viny nebo studu s rostoucí silou této emoce. Nejnižší je hovorová, kdy se střetává naše chápání vkusu a momentální obliba nějaké písničky. Další je sociální, kdy se střetává naše záliba a chápání vkusu většinové společnosti nebo naší společenské skupiny. S prvními 2 úrovněmi se dává do souvislosti například termín aesthetic acrasia, kdy i navzdory našim znalostem a přesvědčením je naše chování v rozporu s nimi. Třetí je vlastní úroveň, kdy jdeme proti vlastní identitě nebo osobnosti. Nejsilnější provinění pak posluchači a posluchačky cítí, když pramení z úrovně morální, kdy se aktivně střetává naše potěšení z určitého interpreta nebo interpretky a naše osobní přesvědčení a morální hodnoty. Rozlišují se tedy 2 tendence. První jsou guilty pleasures založené na očekávání, vnímání vkusu, a to jak externím, tak interním. Jde o původní význam, jehož vývoj už jsem nastínil. Druhé jsou guilty pleasures, které jdou proti našim hodnotám. A já bych namítal, že právě druhá tendence je dnes dominantní, zatímco ta první je víceméně překonaná. Příklad, kdy se někdo stydí za poslech Taylor Swift, čistě protože jde o mainstreamově úspěšnou zpěvačku, by se stále určitě našel. Myslím ale, že většina je lidí, kteří nejsou jejími fanoušky a faninkami, by zmínila třeba uhlíkovou stopu nebo různé nekolegiální strategie pro udržení dominantní pozice v hudebním průmyslu. Propojení mezi estetickou hodnotou hudby a její vhodností pro poslech začalo slávnout v posledních 15 letech, a to hned z několika důvodů. Můžeme například zmínit nástup optimismu v hudební kritice, který přestává brát pop jako něco spotřebního a hodnotí ho jako plnohodnotný hudební směr. Do popředí se tím dostávají i ženské, queer a nebílé hlasy.
Jak už jsem zmínil, právě ty jsou často spojené s provinilým poslechem. Samotná hudba pak tyto změny také reflektovala. Všude přítomný hyperpop je na prorážení bariér mezi nízkým a vysokým přímo postavený a legitimizoval, dokonce často i zpětně, některé interprety a interpretky brané jako čistě komerční tvorbu. Roli hrálo i destigmatizování konzumace populární kultury jako volnočasové aktivity. Vyšly studie, které poukazují na efektivitu v souvislosti například s vypořádávání se stresem. A Laura Frost, profesorka literárních studií, mluví o tom, že zatímco modernismus s populární kulturou, přístupností a jednoduchostí aktivně zápasil, postmodernismus nám umožnil vnímat celou novou kategorii obsahu. I samotný termín guilty pleasure se stal terčem kritiky v periodicích jako Esquire, New Yorker nebo New York Times. Především kvůli zmiňovanému elitářskému přístupu. Výsledkem je tak stav, kdy se blížíme takzvanému estetickému nihilismu, tedy stavu, kdy neexistují objektivní fakta k posouzení estetické hodnoty. Ve výzkumu z roku 2018 An Empirical Investigation of Guilty Pleasures převažuje pocit viny, když přijímáním popkultury porušujeme vlastní nebo společenské normy. Autoři Goffin a Kova pak přímo říkají, že guilty pleasures nejsou tolik o vině, o tom, co lidé dělají, ale o studu a rozpakách, tedy tím, kým jsou. V eseji What is Bad Music popisuje Simon Frith dvě hlavní příčiny označení hudby jako špatné. První navazuje na Theodora Adorna a kritizuje standardizovanou produkci nebo ztrátu autenticity. Druhá možnost, proč označit hudbu jako špatnou, je odůvodněna negativními vlivy, které hudba podporuje. Hysterie, sexualita, kriminalita, násilí. Aspekty, které, jak zmiňuje Frith, jsou spojeny s každým novým žánrem od rock'n'rollu v 50. letech. Frith poté s tímto rozdělením dál polemizuje, ale pro účely mého argumentu o vývoji guilty pleasure tohle rozdělení funguje. Hudba zachycující špatné chování se může následně dál dělit na samotné témata hudby a poté na interprety a interpretky. Sexismus, toxická maskulinita, homofobie. Asi není úplně těžké vzpomenout si na písničku, která by se svým textem některého z těchto prohřešků dopustila. Jako osobní příklad uvedu předloňské album Sergeje Barakudy 713 až na věky. Deska s chytlavou temnou produkcí inspirovanou memphiským rapem a texty, které mě svou přehnaností několikrát tak šokovaly, až jsem se musel nahlas smát. Konstantní grafický popis násilí a nekončící sexismus mě ale nakonec od opakovaného poslechu přeci jen odradili. Problematika chování samotných hudebníků a hudebnic a případné oddělení umělce a umění je pak mnohokrát probírané téma posledních let. Podle mě osobně není tohle rozlišení možné a každý případ vyžaduje individuální posouzení, jestli v lepším případě přešlap a v horším případě zločin daného umělce převažuje naše potěšení z hudby. V případě, že u nás osobně stále vyhraje píseň, musíme posoudit, jak moc je prohřešek společensky zavrhnutý. A právě u těch, které jsou zavrhnuté velmi, vzniká prostor, který z mého pohledu produkuje nejsilnější guilty pleasures.